Jarošov zná úpalu. Kořka kachna. Bílá pěna, lahev orosená. Melový nektarián. Oh no. Jen jsem to zkusil a jednou se napil. Od těch dobří zeň mám. Já taky. Hej, ty vole, ty mají hlas jak zvon. Jo, je takový. Tak to je kachna. Roč metr 50, tak kamarád. 60. Jsi zabil. Když se ti směju. Hej, kachna, ty jsi celý bob, ne, vole. Ne, to tam stát. Dobrý dej, vole. Hip-hop, Dobrý. Kachna, jebka. Že se tak volá, ty kachna? Metr padem, Šede. Kachna, překládej to do češtiny. Do prdele. Čuráko fidatej, vole. Jebe. No, možnáš na to. Káče, to je v písničku. Yes, sorry. Počkej. A víš, píču, vydal, že na to vole mrdá. Rock your body, come everybody. Somebody step in when I dance, I'm losing control. Just let me go, this is Semirio. A jo, ten. Simirio. Čurák.